Zdravíčko a vítejte zpátky u českého let's play na hru Half-Life. Takže jsme se dostali tady těsně k nové, nebo začíná prostě nová kapitola jménem Na kolejích, nebo jménem On Rail, což je v překladu Na kolejích. Musím se tady zbavit tady těch barnaklů. Sakra. Myslel, že mám přebyt to všechno, asi ne? No nevím, jestli se jich musím zbavit, ale... asi je to bude jako lepší. Jako jen tak pro jistotu. Takže Barney se ho nechce jít, nebo nemůže, možná čeká na někoho dalšího, takže... dejme tomu, no. Tak. Takže já teda nemůžu říct, že by tahle kapitola byla jako moje jedna z nejoblíbenějších. Kde jsou ty koleje? Wow, wow, wow! Aha, koleje jsou pod vodou, jak vidím. Nejsou ani vidět. Well, no, tak... se zdá, že... a i kdybych nechtěl být na tady té tramvaji nebo co, tak prostě budu muset, protože... že ta voda je pod proudem a... bych to prostě nepřežil. Takže jsem se dostal z vody, takže... já jsem totiž uvažoval, že bych možná... Počkat. Sakra, jak se to zastavuje. Že bych možná se vyštval na tu... tramvaj. Aha, ne. Tak to nepůjde. Opravdu budu asi muset být na té tramvaji. Protože... já se nemůžu dotknout tady těch kolejí, protože jsou pod proudem. No, takže... nebo tak už si vzpomínám, proč to není můj oblíbený level, protože... je to hrozně takový omezený. Nebo celá ta kapitola, jakože člověk pořád musí... se zabývat tím, jestli ta jeho... jestli vůbec může projet a... oh, sakra! Takže jsi na brokovnici. Že musí tady pořád se snažit otevřít určité cesty. Aby se dostal dál. Oh. A tam je turec. Takže teď mě nevidím. Asi... to by se mělo dát vyřešit... granátem. Pojď. No jako podivu jsem... se mi povedlo to tam hodit správně. Že já myslím, že se potřebuji dostat tam právě. No. Tady by to teoreticky nemuselo být pod proudem. Není. No. Když teda jako... no. Já potřebuji odstranit tady tu blbost. Že mi brání jako v tom, v průjezdu. Je otázka jak. No si se musím dostat tam, ale možná. Začínám vyskočit. Hop, asi ne. Že bych přece jenom tady... víte co? Kašnu na tu tramvaj. Tady vypadá to, že můžu normálně jít. Takže mě rozhodně ušetří práci. Nebo možná neušetří, ale... bude to takové... jednodušší, protože... ta tramvaj se hrozně blbě ovládá. O, oh, tam poskakuju. Roztomilý. Tak. Sakra. Můj záchvat. Asi se mi nepotěšil. Takže brokovnice, to je prostě univerzál na všechno. Hua! Jsou tři dokonce. Amrik. Tady to nikam vede, uvidíme kam. Oh. Wow. Co to bylo za zvuk? Přebyt to doufám.
Wow. Tyhle potvory nesnáším. A to je ještě jeden. Někde. Jinak Half-Life už jsem nehrál, myslím, 3 týdny. Nebo... Poslední let's play byl Portal 2 a já teda dělám... Sakra. Já teda dělám jakoby... Sakra, co se děje? Počkat. Musím nastavit... Hlasitost, počkej, dobrý. Někdo ze mě, na mě střílel tady. Wow. Což... Co zrovna nedíval kolem sebe? Tak. Takže já dělám teda... jakoby střídám Portal a Half-Life. Teda Portal 2 a Half-Life. Protože prostě já bych měl takovou větší výběr. Jinak do toho ještě strkám do toho Super Meat Boy. Mezi čase. To je takový jednoduchý... A krátký. Já si to... kde to jsem? Co vlastně dělám? Já si myslím, jestli mám... Jestli mám jako pokusit to... Tam... uvolnit tu cestu pro to tramvaj a teď jsem úplně kdo ví, kde zas. Tady to myslím ani nejde projít. Tím se nedá pohnout. Ne, tady to nejde projít. Teda doufám, že se dostanu aspoň zpátky. To já jsem to jako... Nehrál? Jako celkově tu hru jsem nehrál pár let teda. Nebo... Takže... Nemůžu říct, že bych si to pamatoval všechno až tak. Sakra, to mě zabije nejspíš. Takže se teda pokusím dostat sem. Sakra. Dobrý, jde to. Jsem myslel, že jsem, že tam zůstanu. Asi ne. Že tam... No, můžu se podívat, co tam je vlastně, když už tam... Když už jsem tady. Jestli tady nějaký žebřík nahoru třeba. Asi ne. Nevím. To prdele, kdo to lazí furt? To se... Sakra, no to... To přibývá. Kašlu na to. Nějakou jako lékárničku by mohli dát teda, ale... Asi ne. Dobře. Že to si děláš prdel. Sakra. No tak dobře, no. Kašlu na to. Jdu si pro tu... No to si... No tak to dopadá, když člověk chce ulehčit práci, jo. Nakonec má 2 životy. Sakra, dej mě tu pitomou tramvaj, už to mám dost. Dobrý. Jsem naživu, uložíme si to, tady mají milované 2 životy. Dá se nějak odbočit. Ne, nedá, to je výhybka. Myslím, že do toho se musí střelit. Jo, takže teď to pojede dopředu. A počkej. Já bych raději doprava. Takže opravdu na té tramvaji budu muset zůstat, jinak mi to prostě škodí zdraví. Počkej, tady už se... Termo jsem projel už. Jo. Tady byl ten... jakoby ta energie do obleku. Dobře, takže... Dá se nějak odbočit tam? Nedá.
že tam budu muset jít pěšky. Tyjo, to bude chvíli trvat. Tohle bude dlouhá kapitola, asi. No, tak to jako mi pomohlo. No, teda musí přebít, ale ne. Zbytečný. Sakra, dejte mi lékárničku. Já potřebuji sakra náboje do magnumu nebo co. Wow. Teď už opravdu jakýkoliv zásah mě zabije, takže bych měl asi být opatrný. Můžu i používat ten magnum. Nebo to magnum. Wow. Jo. Je taky pěkná sviňárna toto. Dobře. Jsou mrtví, že jo? Jo. Jo, správně. Potřebuji dopředu. To je pořád ještě myslí v cestě. Ale teď teda pojedu přímo. Že nebudu odbočovat doprava. Ložím si to, abych to nemusel dělat znova. Připravit nějakou pořádnou zbraň. Huj. Wow. Sakra. Wow. Tam je. Je po něm? Jo, dobrý. Skoro ta tramvaj je hlasitá, je hrozný. Dobře. Je mrtvý voja. O, sakra, konečně. Konečně lékárnička, ty jo. 10 životů. Víc, no, dobře. No. Tak s těmahle se budu muset trošku vypořádat, abych tom nemusel s tím mít problémy, takže... Nepohyblivý cíl se dá zničit jednoduše tady pistolí. Takový nejekonomičtější způsob. To čím dřív se dostanu z tohohle, z téhle části, tím líp. Nebo tím raději budu teda. Dobrý. Se bude hodit. Že ta energie je vlastně... Energie obleku je vlastně nejužitečnější tady proti těm... tady těm elektrizovaným kolejnicím. Už vidím. Já jsem musel dělat takový okruh, abych se vůbec to prdele dostal. Tak pojď. Dobrý. Huj. Dobrý. A? Tohle vypadá natějně. Dobrý. Je lékárnička dokonce. Hehe. Už vím jak na vás. Granáty. Jo, jako kdyby tady prostě granáty nemají tak moc dobré využití. Jsi komplikovaný najít jako nějaký okamžik, kde by se to opravdu dalo využít. Že bych měl tak rychlé reflexy. Měl čas někam hodit granát. Tam je určitě nějaká zrada. Že jo, není. Divný. Jsem myslel, že tam bude čekat nějaká zombie nebo nějaká jiná potvora. No, jenom turet tam byl. Tak. Jo. Konečně. Pokrok. Sakra. To nějak laguje. Doufám, že to nějak neovlivní nahrávání, protože bych to nerad musel opakovat. Takže. Teď si nejsem jistý, jak jsem dostat zpátky. Myslím, tady by to snad mohlo jít. To snad udělá nějaký okruh. Jo, no, to je ono. Se musím akorát nachystat. Tady střelit to výhybky. A můžu odbočit napravo, nalevo. Tak, to je ono.
Dobrý. Pokrok, konečně. Huj. Bohužel tohle není všechno. Oh, oh my. To asi děláš prdel, ne? Wow, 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 wow. Huj. Jo, tohle. Je prostě nesmysl zůstat na té tramvaji, protože vojáci jsou tady na každém patře a budou na tebe střílet, takže je lepší se skočit. A udělat to tak nějak nenápadněji. To asi nemá smysl jít, takže... Bože v říku. No, zase se nech... No. Brokovnici nebo to. No, já jsem teda říkal, že brokovnice a magnum má podobnou sílu, ale... To asi nebude až tak pravda. Já bych řekl teda, že magnum asi opravdu bude o něco... Ty vole. Magnum bude o něco jako to, silnější. Je přesnější a silnější prostě... Co si vymrtí? Už teda, a i kdybych teda střelil tím... tou brokovnicí, jako... oběma barelama naraz. Sakra. Tak to asi nebude úplně stejná účinnost, jako kdybych střelil jedním patronem tady z toho magnum. Sakra, to není průstřelný. Co uložím teda pro jistotu, to na mě háže granáty. Dobrý. Já ty puškové granáty mám teda raději než ty normální granáty. Dobrý. Tam se nějak nedá dostat zatím, takže pokračujem. Když teda, asi bych měl pomalu ukončit video, ale... Uvidíme teda. Kam se dostanu mezi tím. Nějaký souboj. A možná si budu pokračovat. Sakra! To bylo lehce zbrklé. To tramvaj se trošku špatně ovládá. Pojďte ven. Tohá je. Tam je. Hehe. Huj. Sakra, zbabělci jedni pořád hází granáty. Ty, já jsem tak dobrý. Já jsem tak... Tak dobrý hráč tohle. Už mám zase dva životy. No by to mělo jít aj tak. Teda, bohužel si to budu muset teď ukládat v jednom kuse, protože... Jako nemusel bych, ale je to takový... trošku mě to uklidňuje, když to mám uložený. Já prostě hrozně rád opakuju jednu část několikrát. Takže tak teda klidně budu raději hrát s těma dvěma životama na chvílu. Než se mi podaří najít nějakou pořádnou lekáničku. Sakra. A nakonec je to úplně jedno, kolikrát na něho vystřelím, že mám nějakých 80 nábojů do toho. Teda nechápu, kde to ten Gordon jako skladuje. A co bude hodit? No to je vlastně tady to. To místo, odkud mě házel ty granáty. Takže tak, tady má se nedá projít, předpokládám, ne, dobrý. Tak. Teď jsem na tom trochu líp, že mám aspoň ten štít, který mě teda jako nezachrání život, ale dejme tomu, že by mi to mohlo trochu pomoct. Teda nevím, jestli jsem všechny pozabíjel. Nikdo na mě nestřílí, takže snad jo. Jo, ta tramvaj se zase byla sama. Naštěstí.
někde tam čekají na mě. Jsi někde nahoře. Tak, jsem na vás připravený. No, víte co? Možná i čas použít těch svých 10 granátů. Aha. Wow, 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 wow. To prdele, co je? Jak to dělá? Jako, jsem do něho střelil tak 4x. A stejně ho to jako nezabilo, takže nevím, jak to funguje. Oh, oh. Oh, wow, wow, wow. Parchant ten, tyjo. To se schovává normálně. No co to... jo, to by bylo teraz něco, jo? On tam, myslím, že když, občas když je zabiju, tak z nich vypadne granát. Což je docela svinárna. Tak se podíváme, co je tady. A myslím, že... bych mohl pomalu ukončit video. Protože mám nějakých 20 minut. No, dokonce i víc, takže... Takže jsem na cestě k tomu satelitu, který potřebuji odpálit a teď tam dole se mi otevřela cesta pro moji tramvaj, takže uvidíme, kam mě to dovede, jinak se tady uvidí, ještě se podívám, co je tady na tomhle patře. Dobrý. Moc dobře na tom nejsem zdravotně, ale uvidíme, snad to přežiju. Takže děkuji za sledování a uvidíme se u dalšího dílu. Tak zatím čau.